Já si to přeju, ať pan majitel něco takového udělá. Jaký to bude mít výsledek, uvidíme, protože já osobně nejsem příliš velký příznivec a zastánce takzvaných evropských řešení, že evropská řešení zázračně pomohou jednotlivým členským státům, ale ať tady tohle to udělá, protože to, co se stalo v České republice, já považuji ze strany jednotlivých hejtmanů a jednotlivých hejtmanství za velmi vážné porušení hospodářské soutěže a jaksi pokřivení, další pokřivení toho trhu. Já mu držím palce.